Takže čau lidi, já jsem Mr. Soka a vítám vás u již 19. dílu z naší společné série ze hry Slime Rancher a jdeme do světa Slime Rancher jako vždycky. Dnešní díl bude takový asi opět nutnější, pak se musím tady narychlo postarat o tu farmu, zase jsem to minule vůbec neudělal, tak to uděláme narychlo. A pak bychom mohli jít ještě prozkoumávat do kvantum světa něco a tak. Přece jenom už máme mozaik slimy a tam někde bylo to místo, kam jsme měli doplnit mozaik porty do těch soch, jako bylo u toho portálu třeba kvantovýho, nebo jak to nazvat, tu blbost. Nicméně vy možná už koukáte na video, který vyšlo až po streamu. Páč minulý stream jsem měl tady tím trochu problém, jsem nahrával video a do toho jsem chtěl už začít streamovat, tak proto začalo něco později. Ale teďka, tím myslím dneska, budu streamovat opět, tudíž jsem asi už spíš streamoval, to vypadá tak, jak bych řekl. Ale vůbec se nebojte, ve středu mám v plánu zkusit svůj první livestream na Twitchi. Ano, ano, já na Twitchi budu. Už se dělám se Streamlabs OBSkem, abych aspoň věděl, o co tam trošku jde. Zatím to nevypadá nějak těžce, popřípadě je tady různý návody. A pokud by se mi to podařilo nějak dobře nastavit, tak se vás chci zeptat, jestli byste třeba stáli o nějaký návod nebo něco takového. To záleží opravdu na vás a tak. Popřípadě můžete napsat do komentáře. No, já se tady postarám o tu farmičku naši a asi se vydáme na cestu. Jo, tady to mám plný, bohužel. Nevadí. Tak. A dneska na streamu asi budu opět hrát League of Legends, takže tak. A to tady prodám. Raporty, ještě šupity, presto. Ernesto. Tak, pojďme. Ježiš, tak tady těm půjdu ještě tolikrát. Ještě dvakrát. Jako abyste si neříkali, že neumím počítat, jo? Umím. Tak, ještě tady. Šup, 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 šup. Je, už mám plno. Jo, tady ještě seberu ty pinkporty. Helej. Pojď sem. To je? Teďka jsem u nich byl a oni vysrali další plorty. To není možné tohle. A asi si ty pinkporty spíš nechám a spálím je těm fire slimům. Prostě ty, co žerou popel. A budu jim to tam hodit hned a rovnou jim to tam vyzbírám. To bude asi to nejchytřejší, co teďka můžu udělat. Ej, what's up guys, tu máš. Když oni to mají peplný. To je asi jedno. Oni mi nic nevysrali. Jsou hajzli. Jaj. Ach jo. Neumějí srát rychleji. No proto. Tak. Tak, dělej. Já jsem si mohl vzít ty painted heny nějaký. Pro tam ty další chuj slimy. Ale vy se tady vůbec nemnožíte vy. Co si o sobě jako myslíte, parchanti? Jakože jste něco víc? Tak, ještě tady ty pink slime plorty. Se mi přesně o jeden nevejde, jo. To je fakt super. Aha, to bylo těsný, jsem se tam malem trefil. No, tak to tady vyházím. A jak jsem říkal, dneska si vezmu ty mozaik plort slimy. Teda, to kecám. Ty mozaik plorty prostě jenom si vezmeme a povodnášíme to tam a uvidíme, co nám to otevře nebo neotevře.
se nám to umožní nebo neumožní. Nicméně jsme vlastně v minulém díle tam otevírali, nebo otevírali, zalívali ty oázy. Což bylo taky jaký zajímavější. Tak. No, máte o jedno míň, nevadí. Super. A to tady neumí sbírat samo, sakra. Jo, ještě tady pár mintmank mám. Nějak je ta zem, nebo v té hlíně to zelené, tak si myslím vždycky, že tam je nějaký mintmango. To samozřejmě všechno. Jo, to se teďka vlastně dosálo. No, tady je toho nějak málo. Až se mi to nezdá. Ono je to možná i tím, že jsem je dlouho nekrmil. A vezmem to tady přesto. Jo, ale tady to bych chtěl. No, vezmem to prostě zase tudy pak. Šup. Uí. No, teďka šup sem s tím. Tak, šup, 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 šup. Jo, teď jdu sem. Zase zpátky. A zase máme docela dost peněz. A kdybychom v nějakým z dalších dílů mohli zase za něco utrácet. To sice vůbec nevím za co, ale prostě něco vymyslíme. Přece jenom když se chce utrácet, tak se vždycky najde za co. Taková klasika. Šup, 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 šup. Jo, vlastně to žeru tady ti. No, ale trefil jsem se tam s tím. Teďka tady silver parsnipy vezmem. Jo, to tady může růst rychleji, že by to tady rovnou leželo. No, to se vysává už konečně. A máme e-mail od Casey. Jasně, tady zase vysrali další. Kašlu na vás. Jo, já jich mám 20 dokonce. Tangleport. Jo, ještě tady ty, vlastně ty kvantum. Sajeme. Tak a ještě tady ty. Takže ty mozaik porty si nechám radši všechny u sebe. A to jenom proto, že nevím, kolik jich tam bude, těch věcí do toho, kam to nastrkat a tak. A ještě tady. Tak. 89 stojí tangle porty, jo. Jako nezlobím se, že jo. A 45 kvantum porty. Tak, my se teďka jdeme vydat vlastně úplně do jiný dimenze. Bob, co chceš, Bobe? Pentidenu a Kohouta. No, tak já ti toho dám, no, i když jako, není to výhodný. No, ani nevím, co mi nabízá. Tak, pojď. Kolik chtěl dvě, že jo, pentideny? Urču, jo. Já jsem bub. Jo, dvě chtěl. Co s tím mi dal tady? Jasně. Sice je těch face lemonů škoda, že jo, ale... vám chutná všechno. Tak, jdeme se vydat na cestu. A já to asi nebudu nějak zdržovat a ozvu se vám až tam odsaď. One eternity later. Tak jo, jsem tady. Teda jsme před portálem, takhle spíš. Pojďme sem skočit.
A vydat se na cestu, já jsem tady po cestě jenom sebral ty jellystony, slime fosílie a indigonia. Pač se s nima už vrátím, nebudu kolem nich chodit furt. A tebe jsem si tam jenom nevšim. To je další, ne, aha, to je jenom ta socha, kam se hází templor, no, ale tak stejnak. Teďkon jsem je vlastně před chvílí prodal zrovna tady ty derviš, nebo jak tak se jmenuju. A konec tady šup. To bude asi tudy. Já nevím, jak se tam dostat normálně. To je velký, tady to je derviš, ne? Jo, derviš Gordo. A z tamhle zdi už to teče rovnou. To jsem taky mohl vědět to něco dřív, že? Zkusíme tam doletět. Fakt, že jo? To už to teče. Ale nechce nám to tu vodu dát. Dej mi to. Ježišmarja, tady to je nutný. To se sem asi dá jenom tady to, nebo co? No, to jako máme někdy příště, teďka se tady jdu vydat, hledat kam dát ty mozaik plorty vlastně. Když nám by se hodili si nabrat další penty deny, co se budu celkem. Asi se zbavíme jellystone. A teďka jenom kudy to bylo k tomu. To je tady, takže sem. Zkusíme to tudy. Jo, tyjo, teď jsem málem skočil na svou smrt. Dělej, nabij se, elektříko. Tak, typu. Naštěstí to bude jenom po 10, takže pohoda, hoda. Trefa, tak jeden mám. Teď jenom kde jsou ty další. Ten jeden tady je takhle krásně vidět a ty další jsou někde schovaný. To budou bez tak dole. Jo, stopra budou dole. Tak. Upšup. A ještě jeden tady někde musí být. Tak koukneme ještě tady. Podle mě bude tady někde schovaný. A tam se prej nedostanu. No to mi řekni. A jsou jenom tři, že jo? Jo, přesně tak. No. A tady vylezem ven. A obejdem to tady. To nebude tady, přesně tady někde. Tak ne. Tady je tady ten. Tamhle máme tam ten a ten další bude tady. Tak tu. Tu tady. Divný. Kdyby ani nebyl. Kouknem to jakén přes okraj. No tam prostě nikde nic není. To je ze mě blázen. Tady ty vo. A to tady obíhám, přitom jsem tam mohl seskočit. No to je úplně jedno. Skočíme holt až tady. A jdeme. Jdeme zalívat další kytky. Kupředu. Tak první je hnedka tady. Co
teda musím mít tu vodu. A tady. A nikde jinde tady v nejbližší blízkosti není, ne? Mám les někde třeba, taková náhodná. Asi ne. Jo, a tady už to žije. Silver pár snipy tady rostou. Jo, kde je ten můj plort? Já bych ho chtěl zpátky. To jsou peníze, to jsou moje peníze. Pojďte mě. Hej, borci, to je vtipný. Sice mi děláte blázny. No nic. My se jdeme vrátit teďka k nám na tu naší farmu, na náš ranč. Konečně přečtem ten e-mail od Casey, který jsem chtěl vlastně přečíst už před nějakou dobou. Ale jak jsem na to zapomněl, což ale nevadí. My tady proskočíme portálem, prodáme mozaik torty a tady ty další blbosti. Tak teďka nevím, co je lepší, jestli... No, tak to ti neprolítne, škoda. No, skočíme si sem. Jenom za 48. Sakra. Jsem čekal takovou stovku třeba. Ještě to tady hodím do refinery. Či jak se ta blbost jmenuje. Jak je možné, že já vlastně v každém díle, kdy o tom mluvím, nevím, jak se to jmenuje. To je prostě... Je to zakletý název. No. A teďka by... Já jsem si vlastně tak jakože po cestě vzpomněl na to, že my tam někde máme to tofu. Takže bychom ho vlastně mohli použít. Někdy zkusit, co to dělá schválně. Tak. Ještě podám teda tady to, ty mozaik porty. A přečteme e-mail od Casey a rovnou to ukončíme. Hupa! Tak. Tady máte ten star mail. Tak. Doufám, že jste stihli, pokud ne, doufám, že jste si to zastavili. Koupíme si ještě 7-Zero, tak ty vole, zase, chybí nám pár drobných. Dobře, že jste to vy, ale jenom, že jste to vy, jo. Co? To už je zase plný? O bože, ty to vidíš. Oni jenom žerou, oni jenom žerou. Oni neudělají nic jiného, než jenom, že žerou. Tak. Budeme mít 25 000. A koupíme si 7-Zero Rewardu. Utratíme ho všechny peníze, ale tak to vůbec nevadí. Tady nám peníze doslova serou. Tak. Šup. Já doufám, že jste si užili 19. díl. Pokud ano, nezapomeňte ho podpořit lajkem a mě podpořit odběrem se zvonečkem. Zvoneček proto, aby vám neuniklo žádné jakékoliv video na tomto kanále. A můžete popřípadě komentář, co zlepšit, co nedělat, co dělat, rady, keci a takovéhle blbosti. A příští díl, jestli se nemýlím, tak bude 20. A jen bychom si mohli udělat něčím speciálním. To ještě vymyslím, co? Přece jenom další díl bude asi až ve čtvrtek. Nevím, uvidíme. No každopádně užijte zbytek, ne? A zatím čau čau.